z rukou a byl jsem rád, že sebou tahám jen 2 nohy. Mozek pokulhával a marně se snažil dohnat hodinky. Prostě klasický ráno po flámu. Ale po pořádku. Velká terasa velkýho baráku na malým kopci nad velkým městem. Ten barák byl fakt ohromnej a na jeho terase by mohly startovat gripeny. Stál jsem na ní se spoustou dalších lidí, všichni v rukou nějakej ten chlast a hudba řvala na plný koule. Zkrátka večírek, jak má být. Teda aspoň pro ostatní. Já tentokrát spíš trpěl. Tyhle přehlídky špičatých polobotek, napomádovaných frajérů a jejich dámiček v kombinaci silikon botox mě nikdy moc nebrali. Moje oblíbený mejdany vypadají jinak. Vlastně mě nebrali ani tyhle lidi, i když nebudu tvrdit, že na některý samičky nebyl hezký pohled. Jenže kdyby se platila daň z přemýšlení, většině z těch holek by každý rok vraceli přeplatek. A člověk si s nima chce taky někdy popovídat, no ne? Ptáte se, proč jsem tam teda zacláněl, když jsem se cítil jako veš ve špatném kožichu? Práce, co jinýho. Na té párty byl snad každý, kdo ve městě něco znamená. Čímž ale nemyslím profesory z filozofické fakulty. Spíš zazobance všeho druhu. Několik čutálistů nebo hokejek, 2-3 profláknutý radní, spoustu dlouhonohých modelín, filmový hvězdy i hvězdičky, ale v první řadě lidi, kteří se motají kolem muziky. Ty hlavně, protože tohle byl především hudební mejdan. A pořádal ho major, což je samo o sobě ta nejpádnější pozvánka. Ten samej major mě zatáhnul do kšeftu, uprostřed kterého jsem se ocitnul na téhle terase. A jako jedinej jsem na ní sušil hubu. Dal bych ledvinu a 2 prsty za skleničku bourbonu, ale namísto něj jsem srkal jen sodu maskovanou za vodku. Já tam totiž nebyl proto, abych se bavil. Koukal jsem, co se kde pohne a poslouchal, co se kde šustne, což jde od jak živa líp střízlivýmu. Takže jsem byl na sucho a taky inkognito. Všichni věděli, že mi můžou říkat Lars, ale neměli ani páru o tom, co jsem doopravdy zač. Byl jsem pro něj jen majorův poskok a tím to haslo. Podržtaška, pan bezvýznamnej, přesně podle našeho plánu. Samo sebou, že poskok se na párty nebaví, ten je placený od jiných věcí. Za to ctihodná společnost byla rozjetá až běda. Hej, Larsi! Většinu těch, co na mě pořvávali, jsem znal z bulvárních plátků různý úrovně. Různý úrovně byly i jejich životy, jejich peněženky a jejich inteligence. No tak, Larsi! Jo? Larsi, hoďte do placu nějaký vtip. Znáte? Nějaký vtip. Nejen poskok, ten večer jsem byl evidentně i obecní šašek. Ale jo, znám. Spíš než vtip je to ale taková veselá bajka s ponaučením. Nevadí? Nevadí. K naší skupince se stáhly snad všechny hlavy z celé terasy a visely mi na pisku. Do toho, Larsi. Takže jezdí takhle zajíc po louce ve svým Ferrari a najednou slyší volání o pomoc. Přijede k hluboký jámě a tam vlk. Zajíci, vytáhni mě. Zajíc krčí rameny. Ale jak? Vždyť jsem malej. Vlk prosí, vezmi lano, přivaž ho za svý Ferrari, já se lana chytím, rozjedeš se a jsem venku. Jak řekl, tak udělali a vlk byl vysvobozený. Druhý den ten samej vlk běhá po lese, slyší volání o pomoc a v jiný jámě je pro změnu zajíc. Vlku, vytáhni mě stejně, jako já tebe včera. Teď krčí rameny vlk. Ale jak? Vždyť nemám Ferrari, abych za něj přivázal lano. A zajíc radí.
Dřepni si k okraji jámy, spusť dolů ocas, já se ho chytím a tak mě vytáhneš. Jak řekl, tak udělali a zajíc byl vysvobozený. Moje obecenstvo chvíli mlčelo, ale pak to někdo nevydržel. A to po naučení? Po naučení? No přece, že když máš dlouhej ocas, nepotřebuješ Ferrari. Všichni chlapi, který měli dole na parkovišti placatý auto, mě probodli očima. Zasmáli se jen ti, který přijeli taxíkem. Ženský se vesměs hryzali dortů a radši si přihnuli ze skleničky. Bylo jasný, že další fór už po mně nikdo chtít nebude, takže jsem se otočil na patě a uklidil se na opačný konec terasy. Potřeboval jsem být aspoň na chvíli sám, abych ze všech těch důležitých ksichtů, jejich keců a uječený muziky dočista nezblbnul. Aby nedošlo k omylu, já hudbu miluju, jenže v ní musí být slyšet pořádně nabroušený kytary, zatímco tohle bylo jen nějaký tuc, prd, bez chuti a bez zápachu. Je hrozný, čemu všemu se dneska říká muzika. Hendrix, Cobain a Brian Jones se musí obracet v hrobě. Ale přežít ten kravál patřilo k mý práci. K práci, na kterou jsem podle Majora ten nejlepší. A Major se obvykle nemejlí. Koukal jsem dolů na rozsvícené město, když jsem vedle sebe najednou ucítil něco jako rozkvetlou louku a sex v jednom. Na mou stranu terasy se přiloudala hezky rostlá tmavovláska v přiléhavých černých šatech a už jen její vůně mi schrnovala ponožky. Všiml jsem si ji už dřív. V celém tom večerním mumraji vypadala jako jediná příčetná ženská. Tichá, mlčenlivá pozorovatelka. Ani nevím, ke komu patřila. Je dokonce možný, že jako jedna z mála tam nebyla za ničí přívěšek. Zastavila se vedle mě a pousmála se. To byl dobrý vtip. Musel jsem souhlasit. Jo, vtipy ze života bejvají nejlepší. Nekoukala na mě, oči měla upřený na tisíce světel pod našima nohama. A jaký auto máte vy, Larsi? Prostorný, s tmavejma sklama, aby nemohl každej trouba čumět dovnitř. Ani teď se na mě nepodívala. V prstech držela skleničku a pomalu z ní upila. Nasál jsem rozutíkaný molekuly. Sherry. Parkujete venku jako pitomec, anebo dole v garážích? Ve tváři se jí nepohnul jediný sval, jen skoro neznatelně přimhouřila oči. Za 10 minut? Přikejvnul jsem. Myslím, že za 10 minut tam zrovna budu mít nějakou práci. Ještě chvíli koukala do dálky, pak se znovu napila a odešla. Takže, kde jsem to skončil? Major. Jo, to on mě do téhle fachy uvrtal. Sjel jsem pohledem odcházející siluetu v černých šatech. Ne, že by mi ten kšeft zrovna teď vadil, ale asi bych to fakt měl vzít po pořádku. Seděl jsem u svýho stolu v exilu, za barem se nudil Gregor a lokálem duněli Halloween. Jsou dny, kdy je starou dobrou metaliku záhodno proložit něčím onačejším a tohle byl jeden z nich. Pokud jde o čistý heavy metal, bez příměsí a serepetiček, jsou Halloween a obě části jejich Keeper of the Seven Keys prostě dokonalý. Zběsilý tempo, zdvojený kytary a Kiského nadpozemský ječák je přesně ta muzika, kterou by si našinec nechal zahrát na cestu do hrobu. Metallica je jen jedna, o tom se nedebatuje. Ale Halloween za ní budou v těsném závěsu. Pak taky Manowar, Accept a Judas Priest.
Všechno jsou to možná vykopávky, jenže to já už jsem asi taky. Jedno ani druhý přede mnou ale radši neříkejte. Takže jsem seděl, listoval novinama a podupával si do pecky Future World, když mi najednou v kapse džín zavrčel mobil. Číslo na displeji mi nic neříkalo, což bylo víc než v pořádku. Měl jsem za to, že volá někdo, kdo chce nechat šmírovat svoji paničku. Kdo chce pohlídat kšeft, doprovodit do banky a pak zase domů, zabezpečit barák, aby mohl v klidu někde z dajkyry ve skleničce chytat bronz. Zkrátka někdo, kdo potřebuje Larsovy služby. Novej zákazník. Měl jsem pravdu i neměl. Číslo mi sice vážně nic neříkalo, ovšem hlas v telefonu jsem poznal po prvních 2 slovech. Strohej i vemlouvavej, smirkovej papír i plišovej přehoz v jednom balení. Hlas, který vás přiměje skočit ze střechy a vám to přijde jako vlastně docela dobrý nápad. Tě Bůh Larsi, tady major. Major. Starý známej, kterýho jsem neviděl už roky. Za to on věděl, komu a proč volá, takže mě měl celou tu dobu zřejmě v merku. Majore, rád vás slyším. Už jsem v životě řekl i věci, které jsem myslel upřímnějc. Z majora jsem měl totiž odjakživa podivný svrbění v podbříšku. A když říkám podivný, myslím tím podivný, nepříjemný. Major byl jeden z dlouhé řady mých šéfů, když jsem nafasoval policejní mundur. K nejhoršímu z nich měl daleko, k tomu nejlepšímu taky. Takhle problém nestál. Ten byl spíš v jeho schopnosti vidět každému až do žaludku. Čert ví, jak to ten chlap dělal, ale člověk si před ním připadal tak nahej, že měl nutkání zakrývat si dlaní nádobíčko. Jenže roky mý policejní kariéry byly dávno pryč. Odnes je čas spolu s mýma iluzema a vyžehleným ksichtíkem bez jedinýho chlupu. Teď je ze mě plešatej cynik s pořádným plnovousem a s vrázkama, který vypadají jako stopy po buldozeru. Zestárli jsme oba, já i major. Kolik mu asi je? Nejspíš něco kolem 60, což je věk, se kterým se dá pořád ještě nějak žít. Od policejního sboru vypadnul chvíli přede mnou a dobře udělal. Znal lidi, kteří znají lidi, a když dal dohromady jejich prachy se svýma schopnostma, nemohlo jít o prodělečnej kšeft. Fušoval do všeho, z čeho kapalo. Snažil se nebejt na očích, ale když už se vynořil, pokaždý měl o něco decentnější kravatu a o hodně dražší káru. A teď jsem ho měl na telefonu a tvrdil mu, že ho rád slyším. Čemu vděčím za vaše zavolání, majore?